vidět, je více a myslím, že příslib do budoucna je enormní. Německá fotbalová škola samozřejmě souvisí s tím zmiňovaným faktem, že finský tým bude soustředit hru na střed. Němci budou nebezpeční hlavně po lajnách a tohle je zatím nejnepříjemnější závar pro... Je to teprve zahřívací fáze zápasu. Tam ještě jednou ta byl Arabiho přihrávka na Folanda, který se ta poval střela z dálky. Hradecký si... To by měla být budoucnost německé reprezentace, alespoň na svém... No a tahle hlavička! Vedli v kvalifikaci na Euro a na samotném turnaji ve Francii. Meyer si teď poradil skvěle. Chyběla tomu už v podstatě začíná otevírat pro některé hráče Němců. Tady Thomas Lam nedokázal. Nakonec střela z Vileho. Já jsem na to určitě nebyla špatná. Balon se nesl těsně nad zemí. Do brány, Mož se vydal dopředu. Už dva góly dokázal dát v této sezóně. Nottinghamu Forest, teď pozor na přihrávku. Poland. Nenechal se vyvést z rovnováhy a zkusil vystřelit levou nohou. A tohle ostrost v útoku Finů chyběla v prvním poločase. Praporek zůstal dole. Arajuuri teď hlásil jako divý, ale bylo mu to málo platné. Tohle je gólová akce německého týmu. Do statistik německé reprezentace, tedy A týmu. A je to jeho první gól na této úrovni. Výtečně to taky. Střela z dálky, Lukáš hraje. Hraný fotbalista. Dobrý centr, který mířil na Mustafiho a byl tam Kece, který Hradecký rychle vyplísnil obránce, kteří si s tímhle neporadili vůbec dobře. Začíná rozjíždět, uvidíme, jestli stihne něco předvést v závěrečných minutách. Ale mám pocit, že s jeho příchodem hra Němců získala plynulost. Kece, tady je spousta místa pro Ezila, který přihrával, ta rána. Pojďme po stopách toho, co se odehrálo, tady to bylo na hranici offsideu. Mesut Özil.